Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za představení. Já ukončím ten blok našeho ústavu trochu jiným tématem, než kterým se zabývali kolegové přede mnou. Od kvality vody se nyní posuneme v jednoduše řečeno ke kvantitě vody, to znamená k povodním, které jsou taky docela zásadní problémem na našem území. Já budu popisovat věci, které se řeší také mimo jiné právě v tom již zmiňovaném projektu, který zkráceně nazýváme Centrum voda a je to záležitost pracovního balíčku číslo dvě, který se právě zabývá nejenom tedy stavem vodních útvarů, ale i snížováním povodňových rizik. Já trošku vás uvedu do problematiky, nevím, jak dalece znáte proces plánování podle povodňové směrnice, což je další směrnice Evropské komise nebo Evropské unie, byla přijata v roce 2007 a ta vlastně členským státům ukládá tři základní úkoly. Je to jednak předběžné vyhodnocení povodňových rizik. Celý tady tento proces, který budu popisovat tady v krátkosti, tak se odehrává v průběhu šesti let. Takže první ten krok je vymezení oblastí s významným povodňovým rizikem. Byly už, vlastně proběhly už dva ty cykly, takže v České republice bylo vymezeno v roce 2017 téměř 3000 kilometrů vodních toků, úseků vodních toků, které vymezují právě ty oblasti s významným povodňovým rizikem. To jsou ty. Červené, omlouvám se, je to přesně obráceně, jsou to ty, jo, v roce 2017 to bylo 2800 a něco málo, a v roce 2009 jich bylo o trochu víc. Můžete vidět, to jsou ty zelené, zelené úseky. Některé, nebo spousta z nich se kryje, protože tam se zatím nedošlo k nějaké změně. Dalším krokem je pro právě tady ty oblasti s významným povodňovým rizikem, to znamená pro tyhle toky, vyznačené buď to červeně nebo zeleně, vytvořit mapy povodňového nebezpečí a mapy povodňových rizik. Ty mapy jsou jednak tyto tři mapy nebezpečí, to znamená na mapách. Když to vezmu zpátky, rozsah povodně v jedné mapě, potom čtyři mapy pro hloubky, protože my pracujeme v České republice s dobami opakování 5, 20, 100 a 500 let, takže pro ty hloubky už máme čtyři mapy. A pro rychlosti, pokud se jedná o výstupy z 2D modelů, tak jsou to taky takhle vlastně rastry hloubek a opět pro všechny ty čtyři. Scénáře neboli doby opakování. Pro Česká republika si v rámci metodiky, kterou vytváří ty mapy povodňových rizik, tam přidala ještě jednu další mapu. To je mapu, mapa ohrožení, která vlastně rozčleňuje to zaplavované území do čtyř kategorií ohrožení vysoké, střední, nízké a zbytkové. Jsou na to navázány potom už další záležitosti, ať už je to otázky vymezení záplavých území, a aktivní zóny záplavých území, po případě už je tento podklad mapa ohrožení využívána také jako zdroj informací pro tvorbu územních plánů a podobně. No a poslední mapa, mapa rizik, tak ta nám ukazuje, které ty plochy vlastně na základě toho procesu, který tady nebudu podrobněji popisovat, vymezuje, které ty plochy jsou v riziku. Jsou to tady ty, které nejsem schopna ukázat, ty, co jsou význam podloženy tou modrou nebo červenou barvou, zjednodušeně řečeno. Poslední, a to je vlastně to, o čem tady chci hlavně mluvit, je vlastně pro ty oblasti, které se ukazují, že tam teda existuje to povodňové riziko, zpracovat plány pro zvládání povodňových rizik, které by měly směřovat k tomu, že budou navržena taková opatření, která sníží možné nepříznivé účinky povodní na společnost a na životní prostředí, zjednodušeně řečeno. Ty plány pro zvládání povodňových rizik už máme v současnosti za sebou, nebo jejich přípravu už máme dvakrát za sebou. První ty plány byly hotovy v roce 2015 a jejich platnost skončila právě v loňském roce. No a v loňském roce, říkám to dobře, jo. A v loňském roce vlastně byly dokončeny plány na další šestiletý cyklus. A vlastně teď probíhá dalších šest let, kdy ty opatření, která jsou navržena v těch plánech, by měla být plněna. Ty plány v České republice se vytváří tři, protože máme v uvozovkách to štěstí, že naše území patří do tří mezinárodních povodí Labe, Dunaj, Odra. To znamená, že pro každé to mezinárodní povodí na území České republiky je vytvářen samostatný plán. Ty plány schvaluje vláda České republiky a Ministerstvo životního prostředí je potom vydává jako opatření obecné povahy. Co je obsahem těch plánů? Tak jednak jsou to ty výsledky těch předchozích kroků, které jsem tady popisovala. Pak je tam samozřejmě uvedeno, jaké jsou cíle v tom daném šestiletém cyklu, po případě i s výhledem do budoucna, které by měly být právě splněny v rámci toho zvládání povodňových rizik. A samozřejmě, co je hodně důležité, tak je tam pak uveden souhrn opatření a jejich prioritizace a tato opatření by měla být navržena tak, aby dosáhla ty příslušné cíle. V čem se liší ten druhý plán, který začal platit vlastně letos, byl schválen vládou na konci loňského roku, je to, že vlastně je tam hodnoceno ten pokrok při dosahování cílů z toho předchozího plánovacího cyklu. Vlastně obecně, uh, už když se ty první plány připravovaly, tak byla uh, určit, probíhala nějakou dobu uh, diskuze nad tím, jak nastavit ty cíle, protože samozřejmě měli bychom si ty cíle nastavit tak, aby byly uh, dostatečně uh, konkrétní, ale zase musíme dávat pozor, aby jsme si nenaplánovali, že teda, teď to zjednoduším, berte to jako nadsázku, že vyřešíme úplně všechno a je jasné, že to není reálné splnit. Takže byla snaha nastavit ty cíle tak, aby byly konkrétní, ale zase tak, aby byly splnitelné, což samozřejmě do, došlo k tomu, že u těch prvních plán, plánů nám právě při jejich hodnocení Evropská komise trošku vytýkala, že, je, nejs, že nejsou příliš konkrétní. No a jakým způsobem se vlastně přistupovalo k hodnocení těch cílů nebo toho dosa, dosažení toho pokroku? Nebylo, nebyla hodnocena jednotlivá opatření, to znamená, že se nehodnotilo, jestli teda to opatření, protože to, to je součástí vlastně už návrhu těch opatření, jestli jsou ten jejich návrh, jestli je efektivní nebo ne, ale hodnotil se celkový pokrok, což s, s, s sebou přinášelo vlastně hledání a nastavení těch jednotlivých hodnotících indikátorů a také samozřejmě hledání toho, jestli máme dostatek informací o tom, aby jsme vůbec ty indikátory byli schopni si spočítat nebo vyjádřit. Já teď projdu některé ty cíle, nebudu komentovat úplně všechny, ani tady nebudou všechny uvedeny, abyste měli představu, jakým způsobem teda to hodnocení probíhalo. Takže první cíl bylo zabránění vzniku nového rizika po případě snížení rozsahu ploch v nepřijatelném riziku. Takže tady to bylo především snaha nebo představa, že to bude naplňováno především pomocí v tom prvním bodě územního plánování, protože co si budeme povídat, tak většina, děkuji, většina, obcí se má tendent, nebo chtějí se rozvíjet, že jo? a bohu, bohužel, kde se nejlíp rozvíjí, je na rovném území, který je často inundací nějakého toku. To znamená, že i když v předchozích letech tam problém neměli, tak pokud někde naplánují výstavbu, tak ten problém problém tam může nastat. To samé je potom další bod realizace konkrétních opatření pro snížení toho, těch rozlivů v zastavěném území obce. To znamená, v tom prvním kroku bychom se neměli spát tam, kam ta voda může přijít a v tom druhém kroku je teda snaha, pokud už tam jsme, kam ta voda může přijít, tak udělat to tak, aby ta voda tam chodila co nejméně často. Ten indikátor, při kterém, pro který pomáhal hodnotit, je to, že jsme zjišťovali počty trvalé bydlících obyvatel dotčených tím povodňovým nebezpečím, to znamená těmi jednotlivými rozlivy a dále potom rozsahem ploch v riziku vymezených a mapách povodňového rizika zase Srovnání mezi těmi lety rok 2013-2019, kdy vznikaly ty mapy, to vyjádření bylo samozřejmě ubytek, přírůstek, přibylo lidí, ubělo lidí a tak dále. Je, bylo to právě tady pro ty oblasti. Je jasné, že tam, kde e, ty oblasti ta červená čára se nepotkává s tou zelenou čárou, nebylo co hodnotit další cíl bylo snížení míry povodňového nebezpečí tak tam šlo o to vlastně opravdu o konkrétní opatření která jsou budována indikátorem byl objem nově vybudovaných retenčních prostor a počet ochráněných obyvatel například Samozřejmě bylo to tu zmiňováno, že i hospodaření na zemědělských a lesních pozemcích má vliv jak na kvalitu, tak i na tu kvantitu, takže tady vlastně jsme se snažili minimálně aspoň sledovat například stav komplexních pozemkových úprav, které řeší uspořádání krajiny, když to řeknu tak zjednodušeně, a vlastně i opatření, která jsou v rámci těch komplexních pozemkových úprav řešená. Tady to vidíte. Proti opatření, vodohospodářská opatření, po případě ty, ty ekologicky zaměřené opatření. Tady vidíte vlastně podklady napří, například u povodí Odry, jakým způsobem jsou, ta, ty, jaké opatření byly v rámci těch komplexních pozemkových úprav navrhovány. Co se týče odtoků plavenin, které také můžou samozřejmě ohledat s čem vypovídat, tak tam ty informace nevíme úplně, jak moc jsou vypovídající z toho důvodu, že monitoring eroze samozřejmě dostává se do podvědomí široké veřejnosti, takže tam může to být ovlivněno i tím, že prostě lidé si více všímají, více o tom ví. Další věc je, co se týče hodnot průměrného denního odtoku plavenin, je o tom, že ten vlastně ty porovnávací období nám spadla do období sucha, které může mít samozřejmě také na to vypovídající schopnost tady této informace vliv. Třetí cíl, ten se zabývá, nebo ten je směrován na vlastně prevenci a na zvýšení připravenosti obyvatel a také na vlastně předpověď, zdokonalování předpovědi a vlastně k toho, jak jsme schopni dostat informace k lidem o tom, že přijdou povodně nebo že teda se něco děje a něco může nastat. Takže tady se to hodnotilo podle počtu digitálních povodňových plánů, po případě aktualizace nebo nově zpracovaných povodňových plánů a pak samozřejmě ve spolupráci s Českým meteorologickým ústavem počty funkčních lokálních výstražných systémů, úspěšnost výstrah, předpovědní povodňové služby a podobně. Tady vidíte vlastně výsledky dotazníkového šetření, kdy jsme obeslali obce právě v těch oblastech s významným povodňovým rizikem a ptali jsme se je, jestli mají zpracován Povodňový plán obce a případně, jestli třeba i ví, že ten povodňový plán je zpracován i pro situace, které jsou povodně s dobou opakování více jak 100 let. Po případě, jestli jsou lokality, budovy, objekty, které mají zpracovaný vlastní individuální povodňový plán, tak tady vidíte výsledek. Dále potom zase opět dotazníkové šetření. Kdy jsme se ptali na zodolnění obec, obecních budov, jestli ty ob, ob, budovy jsou nějakým způsobem připraveny na to, pokud jsou v záplavovém území, že ta povodeň tam může přijít a jestli jsou ty konstrukce nějakým způsobem upraveny tak, aby odolávaly více té povodní a nevznikalo, nevznikalo tam tolik škod. A to samé bylo směrem k individuální ochraně obyvatel. To tady vidíte. Když zhrnu to celkové vyhodnocení, tak někdy, jak už jsem zmínila, bylo problematické to srovnat, vlastně najít něco, s čím bychom to mohli srovnat, ty naše hodnoty, které jsme získali z různých zdrojů. Další věc je, že nevíme, jestli i když došlo k tomu pozitivnímu pokroku, tak jestli ten pokrok můžeme říct, že je dostatečný nebo že bychom se měli více snažit. Takže tady jsme si vytvořili nějakou klasifikaci, jak se hodnotily ty jednotlivé indikátory. S tím, že když to zhrneme, tak pro všechny ty povodí, tři povodí, dochází k pozitivnímu posunu, ale opět zase nejsme schopni říct, jestli teda jsme dostatečně rychlí nebo jestli ten je významný ten posun. Takže tady jenom to, co už jsem před chvílí řekla, trošku do toho vnáší nejistoty, to, nebo ne nejistoty, ale prostě nejsme schopni porovnat úplně všechno, protože se nám liší ten, to území oblasti s významným povodňovým rizikem. Jak už jsem zmínila, u spousty těch indikátorů není informace, se kterou bychom to mohli srovnávat. A nejsme schopni, jak rychlý je ten posun, jestli je dostatečně rychlý. No a právě jedním z cílů toho pracovního balíčku číslo dvě v projektu Centrum Voda je hledání těch hodných, hodných indikátorů a jejich hodnocení pro ten následující cyklus, protože vlastně od v roce 2000 do v roce 2027 bychom měli mít hotové třetí plány pro zvládání povodňových rizik, kde samozřejmě bude i mimo jiné ta část hodnocení toho, jestli jsme dostatečně pokročili v plnění těch cílů, těch plánů pro zvládání povodňových rizik. Takže to je za mě všechno. Děkuji za pozornost.